Natáčení. První 3 týdny druhé sezóny se natáčelo v sále, který byl pronajatý v jedné naprosto uchvatné budově. Jak se to tam jmenovalo, jsem si nezapamatovala ani tenkrát, když jsem tam byla. Bylo to nějaké centrum čehosi. A nebo taky ne. Každopádně to tam bylo skvostné. Včetně záchodu. Tak jsme si tam s holkama udělali na památku selfiečko. Natáčely se tam scény s řezbářem, který byl hlavní hrdina seriálu a vyprávěl pohádky. Tady to ještě celkem byla brnkačka. Převlékala jsem jen párkrát, protože loutky měly víceméně pořád stejné šaty, takže jsem se v klidu mohla věnovat navěšování dalších loutek a opravě těch starých, které na mě čekaly v Kataru. Měla jsem svou improvizovanou dílnu na konci sálu. Lešení, ze kterého jsem navěšovala loutky a po kterém jsem lezla jak veverka. Byl z něj super výhled. A jako bonus jsme měli naprosto úžasné večeře. Někdy obědy. Podle toho, kdy se natáčelo. Většinou se točilo od 2 hodin do půlnoci, nebo i déle. Někdy se točilo od rána do brzkého večera. Byly dny, kdy jsme se potkali se sluncem jen při čekání na řidiče před hotelem a při krátkých přestávkách během dne. Ten skutečný hukot nastal, když jsme se přestěhovali do druhého studia. To byl takový kovový hangár, který měl jednu malou chybičku. Nebyla v něm klimatizace. A venku už tou dobou bylo něco mezi 30 a 38 stupni Celsia. Kolik bylo uvnitř, jsem ani vědět nechtěla. Okupovala jsem jeden roh hangáru, kde jsem první 3 dny měla vlastní výtah. Pak se ale rozbil. Tak jsem se pokorně vrátila ke štaflím, se kterými jsme to společně táhli až do konce. Vlastně mi to ani tak moc nevadilo, protože výtah byl pomalej a měla jsem tendence ho popohánět. Hi. What are you going to do? You jump or not? Pracovali jsme většinou od 10 hodin ráno do 8 až do 10 hodin večer. Podle toho, jak si to situace vyžadovala. Volný den byl jen v pátek a pak se zase jelo non-stop 6 dní. I když to byla zábavná práce, někdy jsme byli fakt unavení. Podařilo se mi jeden den si v tom fofru rozříznout prst o nůžky. To stálo za zvětšnění. Záchody tam byly o trošku horší než v předchozím studiu. 3. sezóna se točila od začátku v klimatizovaném studiu, což bylo hodně příjemné, protože tenkrát jsem na vlastní kůži zažila, jaké to je, když je venku 46 stupňů. Strašné. Mám teplo ráda, ale tohle to bolelo. Měla jsem svůj pracovní kout oddělený závěsem, takže jsme mohli tlumeně mluvit, i když se natáčelo. Kromě mě tam pracovali kluci z dílny a připravovali kulisy na další záběry. Taky jsme měli rozpis jednotlivých záběrů a věděli jsme, co nás ten den čeká. Teda všichni až na mě to věděli, protože kromě dnu v týdnu byl zbytek napsaný v arabštině. Asi čekáte, jak jsem měl při natáčení krokodýl. Tak teď už vám to prozradím. Z nějakého tajemného důvodu byla voda oblíbená součást kulis. Chápu to, byla celkem fotogenická. Loutky ale pro ně mají mnohem menší pochopení, protože dřevu to moc neprospívá. Umí dobře plavat. Smrt přichází až potom. Varovala jsem produkci, ať loutky nemáčí. Asi si mysleli, že jsem zbytečně úzkostná a nemilosrdně prskli krokodýla do bazénu. Byla jsem jediná, kdo se s ním včas rozloučil. Druhý den už bylo jasné, že jeho filmová kariéra skončila. Co bylo trochu paradoxní, že to i tak našeho výborného režiséra neodradilo. A loutky vesele máčel dál. Se mnou za zády, v ruce třímající fén a díky tomu jsem zbytek loutek zachránila. Vychytávky a triky. Když Sněhurka zemřela po snědení otráveného jablka, nebylo by asi moc přesvědčivé, kdyby nechala oči otevřené. Tak jsem ji je zavřela pomocí lepenky a trochu akrylové barvy. V dalším záběru už díky tomu zase viděla. Tady je na záběru ta moje oblíbená žába a její dlouhé nohy. A tady už je z ní princ s krátkýma nohama.
Někdy bylo třeba mít na scéně víc lidských postav, než bylo loutek. Tak Adel vyřezal další z polystyrenu a jen staticky stáli v pozadí. Iluzi plné scény to dělalo dokonale. Stejně tak udělal slepice, kterých bylo třeba o hodně víc než jen ta naše jedna. Evidentně okouzlili libanonskou herečku Hanan, která byla moc fajn a měla ráda můj anglický přízvuk. Nejradši jsem měla loutky zvířat. Hádejte proč. Jasně, nemuseli se oblíkat. A je tu konec. Balíme loutky do beden, aby se jim nic nestalo během čekání na další sezónu. Pak přijde na řadu dort, naprosto luxusní libanonské koláče, spousta posledních fotek, vzájemné obětí a trošku smutku, že už to všechno je jen minulost, ale i radosti, že se po 2 měsících setkám s rodinou, protože je miluju a moc mi chyběli. I po druhé sezóně to bylo stejné. Co se mi kromě práce nejvíc líbilo? Nulová soutěživost. Nezažila jsem, že by se někdo snažil někoho pomlouvat nebo schazovat, svalovat vinu na druhého a vůbec provozovat všechny ty roztomilé kousky naší pokročilé západní civilizace. Lidé se tu navzájem berou tak, jak jsou. A když něco o někom říkají, tak jsou to hezké věci. A není to žádné pokrytectví. Působilo to opravdu upřímně. Další úžasná věc bylo to, že něco, co mi nepatří, je nedotknutelné. Tento zvyk jsem mnohokrát ocenila, když jsem si před studiem zapomněla telefon nebo i celou kabelku. I po několika hodinách jsem vše našla tam, kde jsem to nechala. Když jsem z Kataru odjížděla, byla jsem o mnoho zkušeností bohatší a o spoustu předsudků chudší. Na závěr ještě vysvětlím, proč se v natáčení nepokračovalo. Ten, kdo má rád happy endy, ať si video ukončí teď. Baba Linga, jak jsme mu říkali, měl zdravotní problémy už dříve. Nikoho ale nenapadlo, jak vážné byly. 4. sezónu už točil v ráji. Chybíš nám, strýčku. Díky Renatě mohla Lamia po návratu domů do Egypta zpívat na ulicích Káhiry tuto slovenskou písničku. Na kopečku stála, plakala, plakala, Jezu, Jezu, Mária, volala, volala, Jezu, Jezu, Mária, Kristě, Paně, bude. V našem týmu jsme byli my Češky, holandský režisér, pak egyptský režisér, loutkoherci a dabéři z Egypta, produkční byli z Libanonu, jeden kameraman byl z Tunisu, druhý ze Sýrie, chlapi v dílně z Itálie, Alžíru a Sýrie, můj pomocník Hasan byl z Maroka, řidiči z Jordánska a jediný z mála rodinných Katařanů byl náš herec Mohamed al-Lingawi.